Vážení a milí, jak jsem sliboval, tak teda plním. Na Mixeru to mě sledovat nemůžete, protože tam jsou nějaké komplikace, nevím z jakého důvodu. Jinak na Twitchi, na YouTube a na Mobcrashi, což je mobilní služba pro vás, kteří nemůžete normálně hrát. Tak. Jsou tady nějaké novinky a vám je hned představím, třeba Loud. Jo, já mám tady svůj první outfit. A děkuji moc krát, že jste... Doufám, že to nebude blbnout. Třeba přišli. Jo. Larry, vítej na YouTube. Tak. Jak jsem říkal, je toho dost. Já to v room se teda si koukám, než se to srovná, to lobby je hrozný. Já už jsem si tady něco přebuildil, tady mám třeba, když půjdu na Chogara. Nazdar MJ, vítejte všichni. Doporučuji vám začít hrát tohle, protože vývojáři se tomu velice věnují. Ale to už je zase na vás. Důležitá informace, máte tady v základu, jestli se nepletu, 5 slotů, já mám zatím nastavený 4. Jo. A pak tady si můžete najít, otevřít. Jinak v popisku máte, kdybyste náhodou nevěděli, můžete soupeřit za svoje věrnostní body, můžete objevovat takovej ten poklad. Jo, nejsou tam ostrý závorky, když vám třeba řeknu haste, mezera, ostrá závorka doleva a surname, ostrá závorka doprava. Nevím, jestli se to tam prostě takhle píše. Kdybyste náhodou potřebovali vědět, za co jste dostali ban nebo timeout, tak je tam vykřičník vhad. To vám ukáže, co tady smíte a co nesmíte. Teďka momentálně já půjdu nespíš Chogara, ale než ho půjdu, jak byl střelmistr, což když si vezmu takhle, už nemusím, když půjdu bojovat, vlastně sám, nebo půjdu s někým, už nemusím chodit jak pitomej, jo, nemusím chodit jak pitomej tady do lautu, jenom vlezu do lautu a vyberu si svůj build. Tak. Já bych, jo, už to funguje, tohle jsem nechtěl. Takže asi takhle. Chvilkama se to nejspíš bude trošku, sem tam lagne se to, nebo něco takového, což se může stát. Jinak, kdybyste chtěli nějaké informace, podívejte se na Instagram, napište vykřičník Insta, vybleje vám to odkaz na můj Instagram a tam bych byl rád, kdybyste nechali třeba nějaký komentář. Nebo ostatní streamy, které jste nevěděli. Ještě dneska, než vlastně já půjdu někam na nějaký monstrum, všecko vám to postupně ukážu, tak bude ještě Settlers později, což můžete si to vymazlit. A přibyly nové skiny, přibylo nové buildění, je to přehlednější, dokonce teďka vám to ukážu. A já si tady vyberu perky. Když byste začali hrát, doporučuji vám nevybírat, neprodávat za písek perky. No je hotovej. OK. Počkat. Tak. Hunter. Tak. Jsou tam přidané nové, máte to tam popsané. Takže aby nebyly nějaké dohady. Jo, tohle mě bude ještě 13 hodin trvat, to jsou trojkový a tohle byl dvojkový. Nevadí. OK. Tak, když vlastně střelmistr byl tady, tak už tady není, tady je to zavřené. Včera nebo předevčírem jsem tady chvíli byl, já teďka budu pobíhat, nebudu sbírat ty krystaly. Do prčic. Muset probrat trochu počítač. To jsem chtěl říct. Ještě to teda uberu. Tak, tady jak se dalo běhat, tak po těch schodech různě oni to poupravili. Vertikální synchronizaci koukám vypnu. A textury dám na mít, tak. Což mi nevadí.
Všecko důležité byste měli mít v popisku, nebo si to pokud možno, kdybyste náhodou nevěděli, jak si to dejte do textáku, občas se může stát, že to tam nebude. Jo. Monster, když máte třeba, když to ukážu, když máte masterky, tak tady se zatím nic nezměnilo. Jo, tady máte pořád, to zůstalo při stejném. Tak, kde pak je asi ten střelmistr? Tady na těch schodech, jak se to dalo obíhat různě, tam je to změněný. Jo, už je to jiný, to bylo ještě před updatem, to upravili, aby toho nebylo tolik. Jinak update byl 1,6. A teďka boom, jo. Vy budete vědět, na co ta helma je, jestli je diffus, jestli... Jo, tady je třeba, že máte, co to je, technický, nebo... Tady ta je, ježiš, já to říkám zase blbě, já už se z toho zblblej. Tohle máte třeba na damage a tak, jo? Pochopte to. Tak. Máte to tady znázorněný, na pravé straně máte, co z toho, co potřebujete za materiál, je to tady rozepsané. U zbraní je to stejné. Jo. A mě třeba tady chybí, abych mohl vylepšit, tak já půjdu asi Chogara. Na chvilku. Je to dost přehlednější, což je super. Hele, tady je další, já jsem říkal, že to sbírat nebudu. Pak ještě když dám mapu, tak by v trialu měly být 2 monstra, které můžete huntit, ale to tam zatím není. To možná bude někde jindy. Já mám tady jenom jedno. To je od vyššího levelu. No. Někteří z vás vůbec nevíte, že vlastně ještě před tímhle updatem, který byl, tak... jo, dobrý, nic nebolí, tak je to v pohodě. Tak jak máte patrolu, jo, tak můžete zapnout a nemusíte zapínat vaši odměnu, kdybyste to náhodou. Díky moc, MJ. Hlavně sledujte, pokud možno bývají tam zajímavé informace nebo něco, co byste měli vědět, co nedám třeba do popisku a tak. A můžete vypnout vlastně v patrole ty bedny, ty bonusový a nechat si je pro sebe, anebo je můžete zapnout a můžete dostat trojnásobek. Také v tomhle obchodě jsou tady některé dobré věci. Třeba tady si otevřete další 3 sloty, ale ty sloty se dají otevřít i normálně, pak jsou za 500. Jo, tady si můžete koupit za platinu 10 těch beden, jo. A tak dále, a tak dále. Já jsem vám nestihl, ještě vám možná stihnu ukázat tady kovářského. Jinak, tady je střelmistr. Ještě stíhám. Tak, tady to máte všechno ukázaný. Jaká zbraň co dělá. To kolik, co potřebujete, power a tak dál, a tak dál. To je u všech zbraní. Tím pádem, vlastně když si vezmete v úvahu, když si vezmete na Chogara, já mu říkám Chogar, tak teďka můžu... Jo, ok. Teďka to můžu vypnout a nedostanu za to nic. Já bych si měl vzít na neutrální. Co si vezmem? Vezmem si meč. Tak jo, já to budu hrát chvílema tak. Já si spíš vezmu tohle, abych si boostil, sice budu dostávat na prdel, ale... Wow, these are cool armors. Cooldown. Pušuj. Děcko. Mám, že bude lepší. Trošku se jim to buguje ještě. Tak go, no. Jo, a ještě loud. Tady co z něj vypadne z toho monstra. I've got the Optim Reapers equipped. I haven't tested them out yet. Hello. 29 seconds. Tak jo, já s nima komunikovat nebudu. Uvidíme, jak ten kluk bude hrát. Doufám, že nebude jenom kašlat na všechno. Deset sekund, no. Tak to nemusím. Tak půjdeme, jak to tak vypadá, půjdeme ve 3, jo? Na sobu s tímhletím. Okay, we're just beginning.
and hold down that stupid try. Asi si tě mutnu, kámo. Je. Já jsem to chtěl udělat v náhledu, jenže jsem si neuvědomil, že... Vidíme, jak na tom budu já. Koukám, že mi zase blbne stream. What the fuck? Neuvědomil jsem si... Takže na streamu bude menší drbání asi. Že jsem si neudělal screeny. Mám vybavení na radiačního. Ježíš, ty seš vůl, proč střílíš? No, teďka už se nám počítá čas, ještě že jsem nedal odměnu, bože. Kdyby bylo něco se streamem, buďte tak dobří a napište, jo? A pokud jste neviděli předchozí streamy, tak bych byl rád, kdybyste se podívali. Nevím, co to zlobí dneska. Jenom doufám, že se mi nepřehodilo vysílání na druhej, nesvědčilo se to. A tamhle suva, pojď! Ono se to dorovná, že jo? Možná, že bych měl vypnout. Kurňa. Teďka to jakože neupravím. I hajzliku. Ježišmarja, já jsem zapomněl fight. Vážení, já si budu muset s tím něco províct, protože koukám, že se to tady... že to dropuje. Takže až po tomhle to přenastavím, ale bude... Budete muset počkat. A nebo já to udělám hned. Tak vám řeknu, co se tady odehrálo, protože tohle já na streamu nechci. Oni si poradí. Takže vydržte, za chvíli jsem zpátky. Tak si refreshněte nebo najděte na mém channelu online, akorát tam nebude na obrázek, jo? Nebude tam náhledák, teďka bych neměl stát zatím.